Dobrý den, tohle je Stevelamber 2048 a dnes budeme hrát Minecraft a v tomhle videu budu stavět dům. A taky tohle video bude docela krátké, protože tohle natáčím dopoledne a po obědě tak jedu k doktorce. Tak nevím, jestli to dneska stihnu. A tak jdeme to. Jsme tady. Teď tohle bude hodně krátké video, protože teď to natáčím dopoledne a po obědě pojedu k doktorce, tak tohle prostě bude jenom budu stavět dům a asi nic jiného. Tak. Může? Budeme stavět. Ajajaj, ne. Ne. A zombie. Kde je golem? Sakra. Dobrý. Tak. Hej, já, ne. Ajajaj, a to ty creeper. Ne, nevybouchneš. Tak. Tak. A konečně můžu jít stavět. To je super. A už mám bloky. Tak jdeme do jeskyně. Předchozím videu. Kde to jsou? Jo, dobrý, to je. Tak jdeme. Do jaskynky. Dobrý. Dobré. A tady diory, to já jsem našel. Aha, tady ještě. A taky bych jsem ještě chtěl si vzít nějakou měď, protože hodně chci mít měděnou střechu. Měděné střechy se mě hodně líbí. Já to jde tma. Tak, mám točky. Už. Hele, ale už mám rozbitý korumpáč skoro. Mám dost uhlí už. Tak. Ještě tohle mě ti doufám, že se mě nerozbije korumpáč. To můžu vzít. Ne. Ach jo. Tak zajdu si udělat nový. Tak, jsem už doma a ještě tady dostavím tuhle zeď. No prostě to tady zkusím dostavit. Pak si udělám nový krumpáč a půjdu do jeskyně na chvilku, protože abych jsem měl víc z té mědi. Protože teď mám jenom 10 a to je málo. Tak. No, už nemám bloky. To je jedno. Jsem měl už tečku. Tak,
Helmový krompáč. To je super. Mám se udělat armor, asi ne. Tak helmu. Tak. A můžeme jít zase do jeskyní. Škod. Je tohle? No, není. Jsem si myslel, že to možná bude propojené, ale... Aha, jo. Ale já mám tímhle rybníkem. A to jde měď. Jo. Ještě trochu víc dioritu. No. Tak. Tady ještě víc uhlí? Ach jo. Tak. Nesměla se ještě? No. Jak se... Jo, tady. 7. Co je tady? Jo, hele, železo, úplně skovaný. Tak. Už mám jistě tak někdy. Skelda. Ne? Tak, děkuji za kosti. Tak, tady to můžu prozkoumat. Tady nejsou žádné moby, skoro. Tak nic. Hele, zombie. Už to vybouchne. Ale to mě zabilo. Jak to? Tak. Dobrý. Kam máme jít tady? Tady je železo. Co to je? Má helmu tady pán. Tak. No to železo nebudu brát. Já si myslím, že už půjdu domů. Skelda. Teď už se mě nechce bojovat vůbec. Takže jdu domů. No tak. Ne, hej! Tak. A jdeme. Já si myslím, že prostě dostavím ten dům a ukončím to video. Protože teď nechci dělat nic jiného, protože no, prostě nemám čas moc. A taky chci to dělat dneska, což je úterý. Yep. A jako jestli to vydám ve středu, tak asi jsem to nastihl. Můžu podlahu udělat.
takhle na kraji. Tak slabě ještě můžu použít. Tak. Už to skoro bude hotový. Doufám. Tak. Takhle. Jo. Tak. A hotovo. Tak to je dobrý. Ještě pokázím pár stromečků, jestli to je. No, nejsou oni. No, vypadá to vlastně pěkně, podle mě. Vlastně ještě musím vyvést všechno tohle měť. To asi bude trvat hodně dlouho. Tak dám tam 20 uhlí. A tenhle tak. Tak, dobrý. Doufám. Nevím, jestli tohle noc mám prospat, nebo prostě a ne, už se spavnil mobil. Pípí. Jsem se nenachystal več. Tak. Plus. Hej, to bolí, vy blázně. Jedním. A skalda. To. Pár kostí. No, děkuju. Ne? Nevybouchneš. A ne. Tak. Dobrý. Přežili jsme to. Doufám, že to vesničané to taky přežili. Já už mám 14 a půl. Dobrý den, pane. Víte co, taky jo, koupím si botičky. Tak. Mám boty. Děkuji, pane. Košta? Super, už mám 15 lidí. Tohle luk. Nevím, co s ním. Takhle vyšlo na nic. Já mám 5 kostí. To je super. Našel kosti. Jako vím, že už máte nějak 200 kostí. Jestli vůbec vesničané mají kosti. No to je jedno. Dobrý den, pane. Sakera by se mě to hodila. To můžeme prodat to železo. Ne, zombík. Pane zombíku, co sakra děláte? Proč tady není golem? Vlastně zabil jsem ho, tak proto tady není. Možná. Kolik je hodin? No, když 3/4 na 10. Tak. Nevím. Jo, chtěl jsem ten dům dostavit, ale nevím, jestli to vůbec stihnu. Tak, to je jedno. Vlastně, tomto. Vlastně, to už máme. Tady v tomhle domečku. Jsem si zapomněl vykraftit ty bloky. Ach jo, musím furt běhat. Protože zapomínám. Tak, 3 bloky jenom. Tu jsem se hodil víc. Z 30 mědi. A jako vlastně jeden blok je 9 mědi. Tak tady budu z toho mít 12 schodů. Tak vám tady ukradnu tenhle jíl.
Pak vám ho prodám. Protože to funguje, ale to normálně. Tak. Děkuji za emerald, který byl úplně zadarmo. Počkat. No tak mohl bych sem ty dva luky opravit. Tak, že dva bloky a to je 8, 12 plus 8, tak je 20. Super. Tak. A jasně, ty luky jsem chtěl opravit. Tak, no tak. Tak, super, dobrý. Co bych jsem ještě mohl udělat? Já nevím, já. Chci dostat víc emeraldů zdarma. Protože to je super. A to se vyplatí. Taky se to zaplatí. Jako každý dům, tak z každého domu dostanu nějaký jeden emerald. Jeden nebo dva. Tak. Jo, už mám dost na ten meč. To bude super. To bude ale mega super. Tak, 14. Pane kováře, teda mečeři. Děkuji za ten meč. Ostras 2. Pěkný. Taky chtěl bych si udělat další ta vysypat celé. Nevím. Ale jako mám dost na to. Akorát jsem si vypast ty kameny. Což já hodně nerad. Protože to trvá tak hrozně dlouho. Já víš co. Dřevěný uhlí. No vlastně. Jsem chtěl stavět dům, ale teď dělám další to vycípec. Jak je to možný? Nevím. Tak, no teď už mám 4 a to je 16, 12 plus 16. Je to 8. Jo. Matika. Tak, správně, 28. Hej, pane zadníku, co sakra děláte? Že tam je to říct? Ještě nebudu ničit žádný ty domy. To až postavím pár domečků. Kostička, byla u mé postele prostě. Mám hlínu jednu. Nevím. A jak to bylo? No. Jo, takhle. Tak? Co? Tak? Děkuju, Sado. Zase nemám dost hlíny. Pro mě hlína je doslova vzácná. Protože nechci ničit terén. Nám to asi bude stačit. Ta kočka je zase tady. Ale fakt mě utíká. Ach jo. Tak tady můžu ještě využít ten zbylý diorit. Diorit. To je divný slovo. Diorit. Ne. A už zase nemám diorit. Ach jo, pane vesničané. Vy jste šla na procházku asi, že jo? No jako je to tady pěkný výhled z mýho domečku. A myslím si, že tohle video už bude až moc dlouhý, abych jsem to dal na YouTube ten dneska. Takže
Doufám, že se vám video líbilo a jestli ano, tak dejte like a odběr. A zítra určitě udělám další video, jestli budu mít čas. Tak nashledanou.